Tak dobrý večer, já teda moc děkuji za pozvání, že vám tady můžu něco říct o našem reklamním produktu. Co bych chtěl říct, tak pravděpodobně mnozí z vás, předpokládám, znají AdWords jako nástroj, který slouží k nějaký reklamnímu vyhledávání. Případně je tady někdo už z vás, kdo třeba používá AdWords, abych tady nemluvil úplný začátky pár lidí. Já jsem byl před pár dny na akci Den Narody. Byl to sled investorů, kteří právě se snažili prezentovat. Tak vlastně investoři se snažili prodat sami sebe. Snažili se prodat sebe a nabídl se právě těm začínajícím startupům. Představili si, kolik by mohli investovat, co je zajímá. A co bylo právě to nejdůležitější, nebo co se mi líbilo, co tam zaznělo, bylo od Davida Formánka z 42 Angels, který řekl, že žijeme v době, kdy nevítězí ti nejlepší, ale ti, kdo dělají nejlepší business a mají nejlepší marketing. Já si myslím, že na tom je velký kus pravdy. Za svoje krátké působení v českém Google, ale i předtím jsem pracoval v agentuře, tak jsem viděl spoustu startupů, kteří udělali první velkou chybu. Zainvestovali, nebo měli nápad, rozjeli svůj projekt, naprogramovali ho, říkali si, fajn, když je to hotový produkt, vyladili jsme si to, teď jsme sehnali investora, nějaký blázen, dá se říct, jim do toho dal peníze, aniž by tušel, co s těma penězma pak plánují udělat. A co oni udělali? Oni nasypali do marketingu maximální peníze hned od začátku, ale po půl roce zjistili, že ono jim to vlastně nevydělává, ono jim to vůbec nefunguje. Doporučuji tak na to nejít. A první věc, co bych doporučil, co se podívat, když máte nějaký nápad, co dělat, tak je jeden z našich nástrojů, jmenuje se Google Insights for Search, který vám ukáže nějaký trend ve vyhledávání. Pokud máte nějaký nápad na nějaký projekt, ať už je to portál pro studenty, nebo je to seznamka, nebo nějaký jiný projekt, tak tenhle nástroj vám velice snadno může ukázat, jaký jsou trendy ve vyhledávání, jak celosvětový, který vás jako startupy budou zajímat nejvíce, a případně i lokální. Můžete si najít nějaký níž, do kterého půjdete. Samozřejmě pokud uvidíte, že ten trend není klesající, tak to je nějaký indikátor toho, že ten projekt pro vás, že ten nápad by mohl být zajímavý a měli byste do něj jít. Takže první, co doporučuji, dělat si nějaké první zkontrolování toho, jestli na tom trhu je o ten váš produkt nebo ten segment, co chcete nabízet vůbec zájem. Co vám taky hodně pomůže na začátku, jsou nějaké externí zdroje, to jsou většinou studie, které děláme v rámci Google ve spolupráci ještě s dalšími partnery. Je to například Automobile Planet, který vám řekne, jak jsou lidé v kterých zemích připravení na to, jaká je penetrace třeba smartphonů v jednotlivých zemích, případně jak často ten mobil tam využívají a k čemu. Pokud plánujete mobilní aplikaci a chcete jít do nějaké země, kde ten podíl smartphonů není takový, případně ty lidé ty smartphony nevyužívají k tomu, aby byly třeba na sociálních sítích, ale využívají je k něčemu jinému. Ve chvíli, kdy vy chcete dělat sociální sítě, je to špatně. A měli byste, vlastně tady máte lehkou možnost, jenom tím, že se zkontrolujete, jaký existují zdroje, zkontrolovat, jestli to má cenu. Já jsem si třeba udělal takový krátký graf toho Automobile Planet, který říká, jestli čtou ty lidi časopisy a noviny mnohem méně, nebo vůbec, protože tento obsah raději prochází pomocí smartphonu. A jak je vidět, tak třeba v České republice jsou lidé extrémně. Teď to mělo vyjít. Jo, OK. To jsem mohl za technické problémy. Tak tady je třeba vidět, že v Čechách jsou lidé daleko víc zvyklí používat právě smartphony ke čtení novinek, to znamená používají mobilní weby například i dnes či jiné, mnohem víc než třeba v UK, což je pro mě třeba překvapení.
A takovýhle podobné statistiky vy jste schopný v těch jednotlivých v těch jednotlivých zdrojích najít. Celkově vyhledávání jako takový je určitě hlavní zdroj informací pro uživatele. 88% internetových uživatelů používá vyhledávač a z toho 50% jste schopný ovlivnit jenom tou svojí reklamou nebo tou svojí nabídkou, aby změnili názor, že ty uživatelé třeba plánovali koupit si něco, ale díky reklamě a vyhledávání, respektive obecně v nějakém výsledku vyhledávání jste schopný toho uživatele ovlivnit, aby naopak se rozhodl pro ten váš produkt. A jak už jsem, co jsou ty hlavní výhody pro uživatel, pro toho inzerenta jako takového, tak ve vyhledávání získáte nebo oslovíte ty uživatele, kteří mají o produkt zájem v tu chvíli. Vy neoslovujete někoho banerem, netlačíte mu tu reklamu, ale on si žádá nějaký produkt a vy mu ho nabízíte. Je to relevantní, nevtíravý a zacílíte toho uživatele v tu správnou chvíli. A právě z toho důvodu je právě vhodné si, když si uděláte nějaký svůj projekt, tak si udělat nějakou sadu klíčových slov, vymezíte si ty nejrelevantnější výrazy, které jsou k tomu vašemu webu a vy si můžete velice snadno otestovat nějak ten váš web. Ne, došla baterka. Můžete si otestovat ten váš web přímo na těch nejrelevantnějších lidech, kteří jsou pro ten váš business klíčový. Pokud často má někdo startup, přijde za kamarádem a on mu řekne, fajn, ten web se mi líbí, jo, něco bych si tam koupil, nějak moc to neřeší. Ale teprve pokud si získáte nějaký relevantní trafik z lidí, který neznáte, který nejsou ovlivněný tím, že vás znají, tak vy si dokážete otestovat ten svůj web, jestli opravdu funguje na té vaší cílovce, kterou jste si definovali. Pokud budete mít nějaký pracovní portál a budete přímo inzerovat na pracovní portál, tak získáváte lidi, kteří se o ten váš web teoreticky zajímají. Jenom vás neznají, ale přijdou na web a jsou to ty, je to ta vaše cílová skupina. Vy si na nich můžete hned otestovat, jestli to funguje. A to právě dokážete udělat velice snadno a velice rychle díky té placené reklamě, kdy během chvilky si hned nastavíte reklamy, víceméně za hodinu, dvě už získáváte první návštěvníky a můžete si testovat, můžete si nastavit, že chcete na ten web dostat třeba 100 uživatelů a vyzkoušet se, jak se na tom webu chovají, jak se pohybují. Pokud zjistíte, že ten váš web nefunguje ani na těch nejrelevantnějších návštěvnících, tak to nebude fungovat víceméně do budoucna, ani když budete trvat do marketingu 100x víc peněz. Často jsem viděl startupy, které skončily špatně jenom díky tomu, že ze začátku si víceméně nehledí na efektivitu, říkají si, že ten nápad je dobrý, ono to dlouhodobě potom bude fungovat. Sypali do toho peníze? Můžu se zeptat, co je ten důkaz, že to funguje dobře? Důkaz, že to funguje dobře, je to, aby se vám to nějakým způsobem to pro vás bylo rentabilní, respektive abyste splnili ty cíle, které jste si nastavili v business plánu. Pokud děláte nějaký startup, tak očekáváte nějaký model, jak to bude fungovat. A předpokládám, že se snažíte docílit toho, pokud máte třeba nějaký freemium model, tak očekáváte, že vás ten jeden uživatel bude stát nějaký peníze, aby se zaregistroval. Pak samozřejmě z nich konvertuje jenom nějaký procento a vy si potřebujete vyzkoušet, jestli to procento opravdu je tak, že opravdu konvertuje. A pokud to nevyzkoušíme na nějakých reálných uživatelích, tak si nemůžeme být úplně tak jistý, co je vlastně to správné řešení, jestli ten biznis jako takový nám bude fungovat. Já tady dám takový příklad z jednoho našeho nástroje, který možná mnozí z vás znáte, jmenuje se Website Optimizer, kde si můžete vyzkoušet například různé ty vaše cílové stránky, které jste vytvořili, můžete mít více variant a můžete vidět, která stránka bude pro ten váš, na které stránce například budou ty vaši návštěvníci konvertovat lépe. Tady mám třeba takový příklad, kdy je to jenom z nějakého mého osobního webu, co jsem si zkoušel kdysi, kdy jsem zkoušel nějaký sociální tlačítka tam mít, aby lidi klikali na Twitter, Facebook, aby se
aby minimálně, jakož jsem nebyl schopný v té době změřit, jestli se opravdu stávají fanoušky. Tohle bude ale fungovat, když tam budou chodit řádově tisíce lidí, a když je to startup, který začíná, tak to jako nemá smysl ani dělit, protože tam budou mít malé čísla, že jo? To hodně záleží na tom, co je ten konverzní cíl. Pokud by to byl nějaký e-shop, kde ten konverzní poměr bude maličkej, tak je to samozřejmě, že tam potřebujete nahnat mnohem víc lidí. Ale každopádně pořád platí to, že nemusíte tam nahnat hned s tím rozpočtem, který máte od investora, co nejvíc lidí, ale můžete si to otestovat na nějakém vzorku lidí, ve kterým vám to vyjde, abyste měli nějaký statisticky prokazatelné výsledky. A na druhou stranu, abyste zbytečně neutratili peníze investora, který byste jen tak prohýřili. A kdyby to byl e-shop, co je to teda to minimum těch unique users, který by byly potřeba k tomu, aby se vůbec něco prokázalo? To záleží na tom, kolik máme variant, jaký je konverzní poměr. A víceméně je to nějaký statistický t-test, studentův t-test, kde se zjistí nějaká ta pravděpodobnost toho, jak ten... Musíme získat nějaký statisticky prokazatelný vzorek, aby jsme viděli ten výsledek. Tady je třeba vidět na té oranžové variantě, která třeba v prvních dnech to vypadalo, že bude úplně tragická, víceméně se hodně propadala dolů, ale právě to, že v té době to ještě nebylo statisticky prokazatelný. Ten test pořád jel, ještě se nedalo vůbec nic říct. Kdybych o tom nic nevěděl, tak to zastavím, si řeknu, to je strašně špatný, to tam rychle nechám tu žlutou variantu. A tady je vidět, že pak v nějakém dlouhém období se to srovnalo a ve výsledku ta žlutá a zelená by tak podobně na stejno. Samozřejmě nakonec to vyhrá teda zelená. Tak to je něco, nějaký nástroj, který vám umožní otestovat si ten váš traffic. A já to ukážu na příkladu z jedné případovky, kterou si můžete klidně případně potom pročíst, je strašně zajímavá. Tady jsou vidět třeba dvě varianty nějakých cílových stránek, kdy jako uživatel vám někdo řekne, že ta varianta... Technický problém. Je mnohem hezčí a tak by očekával, že bude konvertovat víc. A už jsem teď možná, když bych se vás zeptal, kterou variantu byste čekali vy, že bude ta, která bude konvertovat nejlíp. Šlo o to, že ty lidi se měli zapsat, konverzní poměr tam bylo víceméně to, že ten lidi se měli zapsat na nějaký web. A na té první stránce bylo spíše pár testimoniálů, byla graficky pro mě působivější. Na té druhé stránce tam to bylo spíš takový vysvětlující, delší formulář. A kdybych se vás také zeptal, když byste mohli zvednout ruce, která varianta je lepší, když bych teď řekl ta vlevo, jestli si myslíte, že byla konverznější. A ta vpravo. Když budete koukat takhle, ta je levo. Takže to bylo tak jako půl na půl, ale každopádně, co se tady ukázalo? A co se dělá ta konverze tady, kde je na page vstup, nebo na co se má kliknout u těch stránek? U té varianty vlevo je to ten červený tlačítko, zatímco u té varianty vpravo, to je až na spodku stránky. A tam to není vidět. Není to vidět. Mě teď přestalo fungovat i klikátko. Tak, a teď už tam je výsledek ty varianty vpravo, že ten konverzní poměr se vlastně u téhle varianty, u téhle varianty je ten konverzní poměr o 37% vyšší. Což znamená, když vy si vezmete nějaký trafik, kolik vás bude stát, tak vy už teď jste jenom tím, že vyzkoušíte ty stránky, jak si ty lidi jestli to bude fungovat. Tak už jenom ta varianta je pro vás o 37% efektivnější. Takže pro toho investora je to nějak... Vy vlastně v tu chvíli šetříte ty peníze investorovi a naopak můžete toho trafiku nakupovat mnohem víc za ty jeho peníze. A co teda je chyba na tom levém, které je hodně horší? To není o tom, co je chyba nebo není.
Pro každý segment, vertikálu nebo business to bude jiný. Neexistují nějaké pravidla, kdy by se dalo říct, že víc textu je lepší, méně textu je lepší. Je to strašně individuální a z toho důvodu je právě lepší si otestovat na nějakých vašich relevantních návštěvnících, právě tím, že tam třeba tím placenou reklamou tam naženeme co nejvíc lidí, si můžeme hned pomocí toho nástroje Website Optimizer otestovat, která varianta je lepší. A je jedno, jestli to moji kamarádi říkají, že varianta ta je lepší, ale my potřebujeme vědět, co říkají ty naše zákazníci. A je tady nějaký teda racionální vysvětlení, proč to vpravo je lepší než to vlevo, anebo žádný vysvětlení není, prostě jenom bereme v úvahu ten fakt, jak to dopadlo? Spíše je to o tom faktu, jak to dopadlo. To je blbý, protože se z toho nemůžeme poučit pro jiný stránky, že jo? No, existuje třeba stránka, teď mám takový pocit, že se jmenuje abtests.com nebo něco takového, kde jsou různé stránky, kde tam vlastně lidé postují třeba dvě, tři varianty stránek a ukazují, jaký měli výsledky. A když se to jako člověk tím probere, tak zjistí, že tam žádný vzorec není. Prostě pro každý biznis to funguje jinak. Někdo chce víc vidět ty testimoniality, to vyjádření těch zákazníků, že to je super nástroj. U některého biznisu to je přesně naopak, že naopak ten z toho spíš zhoršuje konverzní poměr. Je to jen o tom, že právě z toho důvodu je nějaký nástroj, který by tam měl otestovat a vy byste se měli snažit hned od začátku. To není nějaký krok 5 ve vašem projektu, ale ve výsledku, když spouštíte ten projekt, tak by to měl být jeden z těch prvních kroků, který děláte. Nespolehnout se na ten první dojem, že si myslíte, že ta stránka má vypadat takhle, ale měli byste to testovat. Já ještě dám druhý test, který se pokračoval dál. Kdy si zkusili vyzkoušet ještě úplně jinou stránku, nedali tam žádné vysvětlení, víceméně tam nebylo ani nějak příliš komunikované výhody toho produktu jako takového. Konverzní tlačítko je tam to zelený a výsledek tohohle je, že proti té původní varianty to bylo o 100% lepší. To znamená, vy si najednou můžete za ty stejné peníze toho investovat na reklamu, si najednou můžete koupit nebo můžete získat dvojnásobek těch svých zákazníků, což je výrazný pokrok. A je to jenom o tom, že hned od začátku můžete testovat ty vaše varianty a zjistit, co u těch vašich zákazníků funguje nejlíp. Takže moje rada určitě, když byste měli startup, kde už získáte peníze od investora, určitě nevezměte ty peníze, nespolehněte se na rady nějakých agentur, abyste do toho nasypali co nejvíc, rozjeli brand a doví co všechno, ale vyzkoušejte si to na malém vzorku lidí, na tom nejrelevantnějším vzorku, kdy například ve vyhledávání nějaký relevantní dotaz k těm vašim stránkám a vyzkoušejte si, jestli to pro vaši cílovku funguje. A pokud to funguje, tak zkuste dál ty stránky zefektivňovat. Samozřejmě není to jenom Website Optimizer, ale na stránce hned od nasazení byste měli Google Analytics. Kolik z vás zná Google Analytics jako takový? Takže já ještě vysvětlím, je to nástroj pro webovou analytiku, kde můžete sledovat, jak se právě ty návštěvníci na vašem webu chovají, jestli konverzují, získáte tam vlastně přehled o tom, třeba kolik tráví času, případně na jaký tlačítka, na jaký sekce klikají. Například, když byste měli nějaké záložky, kde budete mít základní údaje o produktu, pak tam budete mít nějaké pokročilé funkce, nějaké dotazy, tak vy si můžete změřit, jestli to vůbec ty vaše zákazníky, ty další záložky zajímají. Vy si můžete tam nastavit měření, můžete vidět, jestli náhodou ty zákazníky nezajímá úplně jiná sekce vašeho webu a jestli pokud by je zajímalo na tom vašem webu úplně něco jiného, tak vy ty věci, které máte třeba někde schované, můžete vytáhnout právě na homepage a můžete si otestovat, jestli náhodou pak nebude, jestli nezvýšíte konverze na celém webu. Možná máte někde ukrytou nějakou informaci, kterou ty zákazníci na první pohled nevidí, ale ti, co konvertují, si je někde našli a vy byste s ní zase s tuhle informací měli pracovat. Můžete si tam třeba v Google Analytics taky nastavit takzvaný funnel, kdy pokud je vaše konverze třeba vícekroková, když prochází uživatel typicky u e-shopu, to bývá nákupní košík, tak vy vidíte, v kterém kroku ten uživatel odpadá a když vidíte, že v některém kroku odpadá ten uživatel, opouští ten váš web více než v nějakém jiném a není to zrovna... Říkáte si, že to zrovna nemá úplně svoje odůvodnění, tak to je právě na nějaký zase AB testování, to musí říkat toho, že to můžu,
můžete vyzkoušet nějaký projekt a uvidíte, jestli se nám to nezlepší. Takže zase Google Analytics je nástroj, který byste definitivně měli mít nasazený na svém webu už od toho prvního počátku a sledovat, co ty vaši návštěvníci na to webu dělají. Google Analytics neustále zlepšuje, hlavně v poslední době jsme se to docela opřeli. A máme spoustu nových zajímavých reportů. Například včera jsme představili report chování uživatelů ze sociálních sítí. Je možný přímo Google Analytics sledovat je to, jak lidé například na Google Plus komentují příspěvky, jak sdílí vaše webové stránky, kde je sdílí, co k ním píší. A to všechno se dá sledovat Google Analytics. Ten je jeden report, který by... Můžete mu dát přistoupit těm informacím, co jsou navázané na G+. Jak se k ním dá přistoupit? To se jde skrz Google Analytics nebo skrz G+. To se jde přímo přes Google Analytics, ale... A jak teda asociuju ten můj account s tím G+, protože mám account na G+, a tam něco napíšu a chtěl bych vidět ty statistiky, jak to ty lidi přeposílají a tak dále, tak to musím nějak zaregistrovat, ne? Ono na Google Plus zatím máme spoustu těch statistik celkem volných. Dá se říct, že my jedeme na nějakém protokolu, který sdílí ty informace z Google Analytics. A všechny příspěvky, které jsou veřejné, tak se k ním dokážeme v Google Analytics dostat. Že to není tak, že bychom to museli nějakým způsobem provazovat, ale už teďkom v základu vlastně dokážeme přistoupit k těm údajům z Google Plus, z té celé síti, co se děje například pro tu doménu. Už teď například si můžete vyzkoušet, když se přihlásíte do Google Plus, tak existuje takzvaná mapa sdílení. Kdy si tam můžete zadat nějakou konkrétní URL, například třeba video na YouTube, a vy vidíte, jak se to napříč celou sítí, v celém světě sdílí. Vidíte, co třeba, k čemu se ten nástroj používá, je to, že vy uvidíte, že nějaká jedna osoba, která sdílela nějaké vaše video nebo nějakou vaši stránku na Google Plus, tak od ní se vlastně rešerovalo ty příspěvky do dalších, mezi mnoho dalších lidí. A pro vás to je signál, že ten člověk je nějaký poznatý sítě influencer. A můžete s ním se... Nějak to vypneme úplně, on to s ním k tomuhle tomu, co říkáte, k tomu se dostanu odkud? Na co mám kliknout tam tohle video? Vy jste přihlášený v Google Plus, no. Tak nejlehčí způsob, jak se k tomu dostat, je asi, když jsou příspěvky uživatelů, tak tam je taková vpravo v rohu taková šipka, no. A je tam mapa sdílení. No. A to je mapa sdílení pro ten konkrétní příspěvek, ale dá se tam případně vložit i nějaká konkrétní URL, kdy pak vidíte, jak se nějaká ta stránka, kterou chcete, nemusí to být vaše, může to být skvělý stránka konkurenta. A dokážete najít právě ty influencery, ty nejdůležitější lidi na té sociální sítě. Já je tam vidím konkrétně pod nějakým účtem, nebo? Vy tam vidíte přímo ty lidi, kteří to sdíleli veřejně. Samozřejmě ty, kteří to sdíleli jenom do svých kruhů, tak to vidět není. Protože to je jich pak už osobní informace, to už s tím nějak pracovat nemůžeme. Ale co se týče Google Plus, tak to je mnohem otevřenější než například Facebook, kdy k těm informacím se těžce dostává. Jak by se tohle dalo využít? Tak dejme tomu, že tam najdu někoho, kdo přeposílá ty moje věci a zjistím, že tenhle ten člověk, tak jeho e-mail asi nezjistím, že jo, zjistím jenom nějaký jeho ID toho G+, tak jak bych s tím dál nějak mohl nakládat? Co by mi to vlastně přineslo tohle? Ideální je, co třeba doporučujeme tady českým firmám, je, když najdou takového člověka, tak se s ním ideálně zkontaktovat nějakým způsobem. To už je pak na té firmě, no. Oni mají svoje CRM systémy a taky vědí trochu, co ten, pokud ten uživatel je u nich zaregistrovaný a nakupuje, tak to pravděpodobně bude on. A když se s ním zkontaktujou, nabídnou mu nějaké speciální nabídky, tak on zase říká o té firmě, jaká je super, že, že mu nabídne nějakou speciální voucher nebo speciální slevu a zase šíří to dál a jelikož je na té síti nějaký způsob influencer, tak to zase může ovlivnit rozhodnutí pro nákup těch ostatních.
No, ale to existují takový ty top influencers, tak tam si můžou prostě najít pro příslušný topic, kde to influencuje a můžou kontaktovat rovnou, že jo? To je druhý způsob. No. Ale někdy můžou být trochu skrytý ten z ty lidi a ten z toho mapa sdílení to může snadno ukázat. No. Ten report, co tam teď mám, ještě na tom slajdu, tak to je právě jedna z posledních inovací Google Analytics. To je report, který ukazuje to, jak se ty uživatelé reálně na tom webu pohybují. Můžete si sledovat přesně ty cesty, kudy ten uživatel procházel, například než se dostal ke konverzi nebo k nějaké části webu, která je pro vás důležitá. Můžete vidět vlastně přes kterou stránku, pokud sledujete to, jak se dostal ten uživatel ke konverzi, tak můžete sledovat, přes kterou stránku procházejí nejčastěji, takže která stránka byla pro to uživatele nejdůležitější. A pak i nějakým způsobem můžete vypíchnout někde jinde, třeba nějaký buddhistický stránky. Tak potom, když už teda víte, že ty vaše kampaně nějakým způsobem fungují, tak máme takzvaný keyword pool, který vám pomůže najít jednotlivé fráze, na které byste mohli inzerovat, které jsou nějakým způsobem podobné k těm, které tam zadáte. Například tady jsem zadal studentské práce a ono mi to vyhodilo nějaké konkrétní termíny, které se na Google hledají. A vidíte tam nejenom to, jak je tam velká konkurence na to klíčové slovo, to znamená, jak moc těžké bude se tam pro vás prosadit, ale vidíte i konkrétně, kolik dotazů za měsíc na to klíčové slovo je, tedy jak moc velký objem kliků například můžete na ten klíčové slovo získat. Můžete se koukat nejenom na celosvětové statistiky, ale samozřejmě i na lokální, můžete tam dát konkrétní zemi nebo jazyk. A co je fajn, když se přihlásíte do svého AdWords účtu, tak v tomhle keyword poolu uvidíte i kolik průměrně zaplatíte za ten klik na tohle klíčové slovo. Takže vy, když budete stavět nějaký business model nebo business case, tak vy si budete moc spočítat, co vás taková návštěva bude stát. Budete vědět zhruba, jaký máte konverzní poměr na tom webu, kolik z nich třeba, pokud budete mít nějaký freemium model, tak kolik z těch zdarma uživatelů se zhruba zaregistruje do té vlastní verze a můžete si postavit nějaký business case, teda byste mohli to víc rozjet při té stejné návratnosti nebo při té stanovené návratnosti, kterou si v tom business case připravíte. Tam, jak je to seřazený, tak to je asi podobný tomu, co je v tom Google Insights, jo? V tomto Google Insights je spíš k tomu, aby to spíš je tam je nejdůležitější ten graf, kde ten vlastně ukazuje ten trend, jak to funguje. Ale pak jsou tam ty podobný, že jo? Ale je tam jenom pár, zatímco tenhle keyword public ukáže těch podobných slov třeba 10 000. Takže se tam dá najít mnohem víc frází, s kterými se dá pracovat. Reklama a vyhledávání v poslední době prochází nějakýma inovacema, kdy už to není jenom ten inzerát už není ve formě jenom toho, že je v nadpisu 25 znaků a pak jsou tam dva podpisní řádky, které mají oba 35 znaků, ale přidáváme tam nějaké nové informace. Například nyní se už může objevit mnohem delší nadpis. Díky tomu, když se na nějaký inzerát kliká, tak na těchto pozicích právě se ještě ten nadpis může rozšířit. Co tam taky nově máme, jsou například rozšíření o lokalitu. Když hledáte třeba prodej harddisku a ten prohlížeč o vás ví, že jste momentálně v Praze na nějaké ulici, nebo stačí klidně v Praze, tak vám ukáže rozšíření o lokalitu a ukáže vám nejbližší obchody, které máte v okolí. Takže vy snadno se můžete podívat, co se tam děje. Ale jsou tam i například rozšíření pro mobilní telefony, kdyby pro vás, pokud byste dělali nějakou mobilní aplikaci, mohlo zajímat rozšíření kliknout pro stažení aplikace. A ten uživatel může něco hledat, uvidí najednou váš inzerát a když klikne ten inzerát, tak je rovnou přesměřován do App Store nebo do Google Play a může rovnou si instalovat tu vaši aplikaci. To znamená, vy toho uživatele nestrácíte někde po cestě, kdy se často stává, že to uživatel vedete napřed na nějakou stránku, kde se mu snažíte ten produkt popsat a z nich se zase proklikne jenom pár procentů do nějakého toho App Store nebo Google Play. A tímhle
zase můžete třeba zvýšit váš konverzní poměr pro stažení aplikace. No, to je ten problém v Androidu, když se klikne na defaultní browser, tak se tam nezobrazí ten Google Play a vede to stejně do toho browseru. No, to je takový detail. Nebo v prohlížeči Chrome už to teda nedělá. Tak nevím. Jo, prohlížeč Chrome, ale zase občas trošku spadne. Zatím mám celkem stabilní. Je to výborné, jo, jako moc se mi to líbí. Ale je to první verze, ty to lidi. Je to furt označovaný jako beta i v názvu. Okay. Co další vlastně s rozšířením, co se tady objeví, taky doufám v brzy v České republice, jsou například rozšíření o produkty, kde uvidíte pod tím inzerátem rovnou obrázky nějakých konkrétních produktů, které jsou k tomu inzerátu relevantní. Takže když například bude tady MOL inzerovat notebooky, tak místo to, aby vám ukázal jenom obecný inzerát, tak vám bude moc ukázat třeba, které notebooky mám momentálně na skladě z těch třeba nejprodávanější. Takže vy místo to, abyste klikali na nějakou obecnou sekci, tak můžete rovnou kliknout na nějaký konkrétní notebook, který vás zajímá. A pokud už ta vaše reklama funguje tak dobře, že český trh je pro vás malý, tak na to máme taky skvělý nástroj, který není moc známý. Jmenuje se Global Market Finder. A co tady, jak tenhle nástroj funguje? Když dáte jenom jednu frázi, třeba v angličtině, tady jsem dal letní práce, dal jsem vyhledat tu frázi v zemích G20 a on mi rovnou vyhodí seznam těch zemí, kde je ten termín nejhledanější. Hned mi ukáže i, jaký tam je zhruba objem vyhledávání a případně i třeba cena za klik, která se tam pohybuje. To znamená, jak moc je ten trh konkurenční. Ten nástroj funguje tak, že nejenom, že vyhledává to slovo v té angličtině, ale on si ho v těch zemích přeloží i do těch jazyků, které jsou relevantní. To znamená, že u té Francie, když bych si ji rozkliknul, tak tam bude ten výraz přeložený, tam bude nejenom v té angličtině, ale bude tam třeba i ve francouzštině. Takže vám to rychle řekne, kde je ten potenciál, kam na který trh rychle vstoupit, případně do jakého jazyku ten váš startup dál lokalizovat. Může to být nějaký nástroj třeba pro prioritizaci té vaší práce na tom projektu. Ale jak už jsem nazval tu přednášku, tak AdWords se mnozí spojují stále jenom s tím vyhledáváním, ale není to jenom vyhledávání. Samozřejmě víme, že uživatelé netráví čas jenom ve vyhledávání, je to podle nějaké studie jenom zhruba 5% toho času, který na internetu stráví, ale stráví spoustu času, ať už jsou to sociální sítě, ale především na obsahových webech. Google má víceméně řešení pro všechny ty aktivity uživatelé na internetu. Ať už je to právě vyhledávač, ať už je to, co se týče komerčních aktivit, tak nás najdete na různých srovnávačích nebo aukcích typu eBay nebo u nás Heureka, na obsahových webech, například třeba New York Times z těch světových, u nás mezi ty větší patří třeba Přesofed. A samozřejmě jsme, co se týče komunikace, tak jsme momentálně třeba na Gmailu, na Facebooku už nejsme nějakou dobu, tam nás nechtějí, ale tak jsme se udělali vlastní síť. Na Facebooku nevím přesně, co je ten důvod zatím, ale předpokládám, že v těch aplikacích přesně tak, no, jakože byla tam nějaká politika, ale nemůžu nějak nic komentovat. Každopádně oni chtěli monetizovat ty aplikace, nebo často ty lidi tráví čas na Facebooku nejenom na tom hlavním streamu, ale tráví ho i v těch aplikacích, kde byly různý banery. Ty jsme často měli právě my, ale Facebook se rozhodl, že bude monetizovat zatím nějakými jinými partnery. Nechci, aby my jsme na Facebooku vydělávali a časem předpokládám, že tam bude mít svoji vlastní platformu, kde pojede ty reklamy. A tady mám právě, co je to teďkom AdWords, krom toho vyhledávání, tak je to právě reklama v reklamní síti Google, ať už textová nebo grafická. Pro vás je to známý pravděpodobně jako síť AdSense, kdy často respektive AdSense není ta reklamní platforma jako taková, ale je to právě ta síť pro majitele webu, kde se můžou zaregistrovat a vydělávat
na tom, že budou zobrazovat naši reklamu. Kolik je potřeba mít unique user za měsíc na blogu, aby to neslo nějakých, dejme tomu, $10 za měsíc? Já na to půjdu jinak. ten model, za který jsou tam, jak ty incidenti si tam reklamu nakupují, tak nakupují buď to na klik nebo na imprese. Ale pro toho majitele webu se to přepočítává na nějaký takzvaný RPM, je to nějaký revenue per mile. To znamená, kolik ten inzerent získá za těch 1000 zobrazení stránky. Je to tím, že my pak víceméně ty kliky přepočítáme stejně na ten ukazatel. A to se může pohybovat dost různě. Já si myslím, že v Čechách to bude to ležet hodně od typu webu. Když vezmu třeba Seznamku, tak tamto RPM bude strašně nízký, protože ty lidi projíždí jenom fotky a na žádnou reklamu nevidí, na ní neklikají. A když si vezmu nějaký kvalitní obsahový web, tak tam samozřejmě to RPM může být vyšší. Jak vysoký, to je za prvý, se to bude ležet trh od trhu, ale u nás si myslím, že ten inzerent průměrný nyní má tak 7 korun za RP, za těch 1000 zobrazení stránky, předpokládám. A to bude takový ten průměrný. Samozřejmě, když by měl finanční web, tak je to úplně v jiných řádech, že tam se tam těch inzerentů je hodně, inzerují non-stop, dá se říct, takže tam se to může vyšplat na mnohem vyšší částky. Krom teda té reklamy z reklamní sítě Google, tak samozřejmě máme i videoreklamu na YouTube, kterou jste pravděpodobně všichni zaznamenali a všichni milujete, hlavně když posloucháte hudbu, aspoň to tak slyším v poslední době nejčastěji. A pak máme i mobilní reklamu, kdy jsme si koupili reklamní síť AdMob, která má mobilní reklamu především v různých aplikacích, ať už jsou to třeba Angry Birds nebo na Androidu teda konkrétně. Nebo nějaké jiné. Tak a když se dostanu k té reklamní síti Google, tak tam máme spoustu možností, jak vy můžete cílit ty uživatele. První způsob cílení, který je tady asi nejdýl z těch všech, je kontextové cílení, kdy ty naši roboti prochází ty stránky a sledují, jaké klíčové slova se vlastně v tom textu objevují. Neznamená to, že se tam objeví jednou, že tam je třeba vysoká škola, takže to hned bere tak, že je to článek o vysokých školách. On pořád skenuje nějakým způsobem ten kontext té stránky. A tím, že on se v té stránce najde nějaký klíčový slova, který uzná, že jsou takový ty nejdůležitější v tom článku, to znamená, že by to byl článek jenom o startupech, tak předpokládám, že když byste chtěli začít takový článek o startupech, tak si přidáte do toho cílení klíčové slovo startup. A v tu chvíli vy se můžete zobrazovat právě u článků, které jsou o startupech. Co je na tomhle unikátní, nebo co je na tomhle dobrý, je to, že vy se zobrazujete, že stejně tak, jako když kupujete relevantní trafik ve vyhledávání, když někdo něco hledá, tak tohle funguje na podobném principu. Ten uživatel se zajímá, třeba si chce koupit digitální fotoaparát, tak si čte nějaké recenze na digitální fotoaparáty a vy v tuhle chvíli ho dokážete zasáhnout tou svojí reklamou a říct mu, že nejlepší digitální fotoaparáty máte. Stejně tak, jako když bude číst nějaké články o tom, jak efektivně nějaké články třeba o produktivitě v zaměstnání, tak vy mu tam můžete říct, že máte nějaký svůj nástroj na getting things done nebo nějakou jinou metodologii, zkrátka na zprávu svého času. To znamená, že ta reklama je zase relevantní a vy tak z tohoto typu cílení, pokud byste ho použili, tak získáte zase velmi kvalitní traffic. Na rozdíl od toho, když byste někam šli a prostě řekli si, že koupíte 10 milionů impresí na e-dnesu nebo něčem takovým. Tam cílíte spoustu lidí, pro který je ta vaše reklama absolutně nerelevantní. Zatímco tady u toho kontextového cílení dokážete právě sbírat velice relevantní trafik. Co je teď takovým hitem posledním rokem, je remarketing.
ten funguje tak, že vy si na některé místa na stránkách dáte kód JavaScriptový, kde sbíráte, kde si do nějakého košíku třídíte uživatele. Například můžete dát jeden kód na svoji hlavní stránku, takže budete sbírat do toho košíku všechny uživatele, kteří někdy navštívili váš web. Vy ten z těch uživatele potom dokážete v té naší reklamní síti znovu oslovit. Jemu můžete třeba říct, že ty jsi už tady u nás byl, tak zase přijď za námi příště znovu. Dá se říct, když bych to řekl takhle. Ale vy na to můžete jít třeba mnohem sofistikovaněji, kdy si jeden ten remarketingový kód můžete dát například na svůj homepage a další remarketingový kód dáte na stránku, kam se ten uživatel dostane po registraci. To znamená, vy sbíráte v tuhle chvíli uživatele do dvou košíků. Vy sbíráte do košíku těch, kteří byli na webu a těch, kteří jsou zaregistrovaní. Potom můžu udělat nějakou kombinaci tohoto cílení, když si řeknu, že chci zacílit všechny tyhle uživatele, kteří byli na tom webu, ale už nechci cílit ty, kteří už se zaregistrovali. A vy můžete zase v té reklamní síti znovu přesvědčovat, říkat jim ty benefity vaší služby a říkat jim, proč by se měli právě u vás zaregistrovat. A to funguje na cookie, nebo na to funguje na cookie. Na cookie. Čili když má zapnutou cookie, tak pak dělá search, tak se v AdWords objeví reklama, už si u mě byl, ne. Zpátky. Teda objevuje se ne ve vyhledávání, ale vždycky se objevuje teda jen v té reklamní síti Google. Jo, jako teda na nějaký jiný stránce, která je o tom samém, tak se objeví. Ne, může se objevit, může přijít třeba stránku o počasí, může být úplně kdekoliv. Aha. A bude se mu zobrazovat ten stránek. A jakým způsobem se to teda řídí, ten počet zobrazení? Nebo... Ten počet zobrazení se dá upravit. Když je inzerent, který třeba AdWords moc nezná, tak se může někdy stát, že jste třeba chodili po webu a nějaká reklama vás furt otravovala. Pořád jste viděli furt tu stejnou a více jste si říkali, proč mě pořád zobrazuje to, ať se znova koupím televizi nebo nevím co. A vy v AdWords, pokud využijete nějaké pokročilé nastavení, tak vy můžete zajistit, že třeba chci zobrazit tu reklamu jenom třikrát za týden tomu uživateli. Nebo můžete to prostě řídit, aby nebyl přehlcený. Protože na jednu stranu ono to pomáhá trochu budovat brand. Když ten uživatel byl u vás na stránkách a pak vidí ty banery znova, tak si říká, že to je asi velká značka, ty jsou známý, tak u nich možná něco koupím. Ale pak to může být ten protichudný efekt, když už je pronásledovaný, tak se začne být takový nedůvěřivý, proč se mi to pořád zobrazuje. Takže právě ta funkce to dokáže dobře eliminovat. A to se prodává taky aukcí. To se prodává taky aukcí. Můžete nakupovat zase klidně na kliky. Takže to byl jeden scénář. A pak samozřejmě můžete i třeba konvertovat, stejně jak jsem říkal, ty lidi z těch návštěvníků do registrovaných, tak stejně tak, když vidíte, že někdo chodí na váš web opakovaně, nebo je zaregistrovaný a chodí opakovaně, tak vy mu potom nabízíte placenou verzi a zase mu říkáte ty benefity, co získá, když si teda u vás to členství zaplatí. Takže to, co máme zkušenost, tak je to velice efektivní způsob cílení a naši inzerenti ho momentálně celkem milují, takže je to opravdu třeba teď jeden z nejmenovaných startup Jeden startup začal a víceméně ještě nevěděl ani pomalu, jestli mu to funguje, ale ty marketingový kódy se tam nastal hned od začátku, protože od nás věděl, že to je něco, co funguje, no, dokáže se představit s tím práci. A tak víceméně ještě ani nevěděl, jestli mu to teda poběží dobře nebo špatně, ale rovnou tam na začátku ty marketingový kódy dal, protože za to nic neplatíte, za ten sběr dat jako takový. Vy si můžete zaregistrovat klidně teďkom svůj účet, můžete hned sbírat kuky z těch uživatelů. A teprve, až se rozhodnete, že chcete rozjet kampaně, tak v tu chvíli teprve budete AdWords něco platit nebo Google. Tak další cílení, které máme, které je zajímavé, je cílení na uživatele. Nebo na cílení na zájmy uživatele, kdy my pomocí právě těch reklamních bloků AdSense na těch webech sledujeme, kde se na webu ten uživatel pohybuje. Koukáme se, jestli chodí spíš na weby o cestování, jestli náhodou teď mu se nezajímá nákup nějakého nového výrobku. A díky těm banerovým plochám trochu teda získáváme zpátky nějaké data. A podle toho si pak můžeme vyprofilovat ty uživatele a začínat si je do jednotlivých škatulek, o co mají zájem. Těch zájmů máme více jak 1000, jsou docela podrobný. Například existuje zájem
když má někdo zájem o psy, o kočky, všechno tam je rozdělené. Takže myslím, že to je velice... Vy, když víte, kdo je vaše cílovka, tak si velice snadno můžete tímto způsobem zacílit. A to se nastavuje přímo v AdWords, ty jejich zájmy? Přesně tak, jsou zase v AdWords. Je to v záložce Public. Takže kdykoliv je možný tam vybrat nějaký zájem a zase nákup je možný třeba i nakup. A to, když byste, no, ta reklama zase není limitovaná tím, že by ten uživatel musel zrovna číst o něčem, o, jak, jak je třeba u toho kontextového rozšíření, tam jste omezili nějakým způsobem tím inventory, no, tím, o, tím množství o, reklamních ploch, který máme, protože třeba články o digitálních fotografiích není třeba tolik a díky tomu cílení na zájmy, vy si můžete najít toho uživatele, který má zájem o fotáky a ta reklama se mu zobrazuje kdekoliv je povedu. Vy zase ho můžete chytit, ať už je to, ať zrovna čte o nějakém sportovním utkání nebo o čemkoliv, ta reklama se mu zobrazuje, protože my necílíme na ten článek, ale my cílíme na toho uživatele. Je to stejně z toho remarketingu. Kdybyste se chtěli podívat, co o vás teda Google ví, respektive jaké zájmy si myslí, že máte, tak existuje adresa google.com/ads/preferences. Tam se dozvíte právě svoje zájmy. Já tam třeba mám, že se zajímám na o Search Engine Optimization and Marketing a taky o analytiku v té době, taky o například macOS, který používám v práci a podobně. Takže já myslím, že to cílení na zájmy u nás docela funguje. Plus teďkom nově, co tam možná někteří ještě objevíte, je to, že na konci je demografie. Ten Google se teď snaží nějakým způsobem ty uživatele profilovat, dávat si do těch kyblíčků a samozřejmě dá si stanoví, co ten uživatel je zač, jestli to je muž, v jakém zhruba je věku. Co tak mám zkušenosti, tak zase to sedí docela dobře, ale když jsme se o tom bavili třeba s lidmi z H1, tak holky, které tam mají třeba trochu jiný zájmy než typická holka, dá se říct, tak měli jako pohlaví muž, ale to je něco, co samozřejmě budem časem vychytávat. V těmhle datům nepoužíváme nic, co by mě třeba, když nám řeknou v Google účtu, že to je muž nebo žena, tak v současnosti ty data z toho nepoužíváme. Používáme je jenom v tom způsobu, že ty data úplně agregujeme a pak se snažíme vytvářet nějaký profily. Ale i když o tom člověku teoreticky víme, že je třeba žena, tak ten z ty data nepoužíváme. Je možné si to nějak třeba resetovat, chovat se nějak a pak se podívat, do jakých zájmů jsem spadl? Jasně, stačí smazat cookies nebo sezít nový prohlížeč a projet se to. Je tam možné to vyzkoušet. Většinou ty zájmy se objevují celkem hned, že stačí chvíli dělat aktivitu, chvíli chodit na weby o cestování a hned máte zájem o cestování. A měří se to prostřednictvím AdSense nebo třeba i Analytics a další takový ten uživatel, jakoby, získáváte ty data? No, odkud získáváme ty data? O těch zájmech, aby jsme o něm věděli. O těch zájmech, jakoby jestli těch kanálů víc. Nemůžu přesně komentovat, odkud všechno máme data, ale především jsou to ty reklamní jednotky AdSense, který... A to Analytics, někdo má na stránce Analytics a vy měříte jeho uživatele, protože toho a opravdu ty analytics by tam nepoužívám. Zeptáte, tak to tady teďka zkouším a půjčím mi Google účtem a píše mi to, že se musím opt-innout na tuto funkcionalitu, takže je to svázaný s Google účtem. Ne, mě to zajímá, protože to je docela slušný zásad do soukromí, tak to by teď nevěděl. Tam je to, tam by měl být spíš opt-out. Ne, tady opt-in, takže já jsem to možná někdy vypnul. Někdy jste to vypnul. Ale my máme co možná, možná jste nevypnul přesně tohle, ale vypnul jste obecně, že nechcete být sledován Googlem, svojí historii a tak podobně. Mm-hmm. A to, my to máme provázané, že jakmile se otalkujete většinou z jednoho, mm-hmm. tak se otalkujete ze všeho. A když nebudu přihlášený do Google, tak se ty dám podle Google. Přesně tak. Můžu se ještě zeptat, ta historie vyhledávání v samotném Google taky má jako výpovědní hodnotu? A ne. Data z vyhledávání, aspoň co vím, se na ten styl zájmy nepoužívají. Respektive data z vyhledávání celkově nepoužíváme k nějakým takovým letům. Který stránky se vždycky navštívejí. Je to až možné, až kam ten uživatel přijde na ty stránky. Tam většinou bývají ty reklamní jednotky a tam tak máme ty nejčastěji.
a není to jeden jediný signál, těch signálů bude víc, ale data asi vyhledávání toho internetu nejsou odkoncově. Tak a to je přesně to, že jak už jsme se tady o tom bavili, že ty relevantní reklamy nejsou jenom u těch, že často jsem slyšel od lidí, kteří třeba AdWords tolik neznají, že četli nějaký článek o cestování a tam se jim zobrazovaly absolutně nerelevantní reklamy, že děláme strašně špatnou práci, že už to nefunguje tak jako dřív, ale to právě je spíš naopak, že nám je teď často jedno, o čem je ten článek, ale nás zajímá, kdo je ten uživatel. Takže mu zobrazujeme, co aspoň vidíme, tak ten z ty metody cílení bývají mnohem efektivnější na nějakou proklikovost, než třeba ty kontextově cílené reklamy. Samozřejmě na pozadí probíhá pořád nějaká aukce, nějaké vyhodnocení, takže ten systém ví, která reklama je. Vy víte, kolik vyděláváte. Přesně tak, to je ta nejdůležitější metrika, kterou máme. Tak a potom, když si říkáte, že už vám to teda jede, generuje vám to konverze, už využíváte vyhledávání, využíváte ten se cílení v AdWords, tak teď nově testujeme s mnoha inzerenty, nebo už to není tak nově, už je to další dobu, ale pořád je to nějaká beta verze, která není zatím veřejně přístupná, ale přes lidi třeba tady v České republice Google se dá zpřístupnit. Jmenuje se Display Campaign Optimizer a tenhle nástroj funguje tak, že on si zanalyzuje všechny umístění, kde jste kdy byli, vyhodnotí si, odkud ty uživatelé chodili, odkud chodili ty nejkvalitnější uživatelé a udělá u sebe nějaký algoritmus toho, jak se na jakých stránkách, na jakých typech stránkách se asi objevuje ta vaše cílovka. Potom v dalším kroku on si vytipuje nějaký další klastry, dá se říct, protože on si vezme vždycky klastr třeba nějakých klíčových slov nebo nějakého chování nebo nějakých společných vlastností, jako například nějaký prohlížeč a město, odkud jste. Udělá si takovýhle klastry různých profilů a řekne si, tak já vyzkouším trochu jiný klastry, než byly doteď, ale které jsou podobné právě těm, kde to fungovalo. Ten nástroj se tam teda sám rozrohuje, nemusíte nastavovat vůbec nic, vy tomu nástroji jenom řeknete, kolik je to vaše CPA, kam chcete cílit a dáte mu nějaký reklamy, s kterými má pracovat. On ty reklamy rozrohuje do té naší reklamní sítě a vyhodnocuje si, jestli teda ty klastry fungovaly nebo ne. On zjistí, že některý fungovaly líp, některý hůř, ty, které fungovaly hůř, tak ty třeba u těch skončí, a když vidí, že někde to funguje, tak zase hledá podobný klastry od toho posledního. Takže ten nástroj, aniž byste tam nastavovali jakýkoliv cílení, abyste tam přidávali klíčové slova nebo mu říkali, na jaký web má jít, ten nástroj se sám rozpíná po celý tý naší reklamní síti. A ve výsledku vy dokážete udělat bez nějaký velký práce obrovský zásah v té celé naší reklamní síti. A on jako metriku úspěchu využívá jaký proklik nebo konverzi na web. S tím, že ten nástroj samozřejmě nefunguje moc dobře pro e-shopy z toho důvodu, že tam je nízký konverzní poměr a blbě se mu tam pak hledá ta spojitost. Máme i případy, kdy to i u e-shopu fungovalo dobře, ale naprosto excelentně to fungovalo pro business typu Groupon v Americe, kdy oni rostli hlavně díky tomuhle nástroji. Respektive u nás rostli. Oni samozřejmě rostli organicky jako takový, byl to funkční business model, který fungoval v Americe, ale u nás využili hlavně tenhle nástroj, kdy oni se nemuseli starat skoro o nic, oni jenom řekli tomu nástroji, tak máš teď tolik peněz, tak jeď, a on prostě se rovnou dal. Tak a pak máme teda videoreklamu, kterou jste pravděpodobně potkali už na YouTube. Ten formát, který jsme dřív představili, tak bylo tak, že ten spot před videem mohl být dlouhý 15 až 30 vteřin a vy jste ho museli dokoukat do konce, abyste mohli vidět další video. To, co jsme představili před několika měsíci, je takzvaný True View formát, kdy vy máte po 5 vteřinách možnost ten spot přeskočit. Je to výhodný především pro inzerenty, protože vy platíte potom jenom za ty lidi, kteří to opravdu dokoukají.
který dokoukají buď to celý ten spot, nebo dokoukají alespoň 30 vteřin. Což se dá říct, že už o tom vašem produktu nebo o té vaší značce za těch 30 vteřin se nedozví. Je to vhodný v tom, že opravdu, že neplatíte jenom za ty imprese, které tam protočíte, ale vidíte, že ty uživatelé to opravdu zhlédli dokonce a plus samozřejmě neplatíte za ty imprese, které sice byly, ty uživatelé vidí těch prvních těch 5 vteřin, ale vlastně za ty imprese vůbec nic nezaplatíte. Ale co máme vyzkoušení z těch, co máme vyzkoušení z průzkumu, tak víme, že i těch 5 vteřin často stačí, aby to mělo nějaký brandový efekt. Takže tato forma videoreklamy je pro vás často velice velice úspěšná, dá se říct. A cena je stanovená zase aukcí? Cena je zase stanovená aukcí. Myslím, že neprozadím, že tady v Čechách se to zhruba pohybuje to jedno zhlédnutí na nějakých 20 halířích v současnosti. A ta míra přeskočení je někde kolem 25%. Nebo ne, tak 25% uživatelů dokouká dokonce tak, špatně jsem to řekl. Což si snadno můžete, když zase vy si můžete říct, že ten uživatel chcete, aby to viděl jenom jednou v reklamu, takže vy si snadno můžete skalkulovat, kolik uživatelů chcete zasáhnout, hned víte, kolik zhruba tak budete platit peněz. A je to zajímavá forma reklamy. Zase ten z ty, třeba i ta videoreklama se dá kombinovat s nějakým tím cílením, co jsem ukazoval předtím, například to cílení na zájmy. Takže vy si můžete říct, že chcete tuhle tu reklamu ukázat jednou všem lidem, kteří mají třeba zájem o cestování. Což může být zase nějaká efektivní forma, jak to těm lidem dát vidět. A poslední téma, který tam mám, je právě mobilní marketing, kdy ten jsou nějaký graf z českého prostředí. A kde je to ty svisí se za jednotky? To je indexovaný nic momentálně. Protože nemůžeme momentálně prozradit, kolik máme krajů. Ale já to pak ukážu na dalším grafu, kde bude aspoň něco vidět. Každopádně tady je vidět, že mobil je už tak nějak tady, že už ten zájem teda roste výrazně. A co už tady můžu teda něco prozradit, aspoň ne z Čech, ale z regionu Sýmea. Je to, že v lednu 2011, momentálně nemůžeme sdílet ještě novější data, ale a jsem rád aspoň za tohle. My máme z ledna 2011, kdy už 10% všech dotazů, které vůbec na Google byly, byly z mobilního telefonu, což už je docela výrazný číslo. Samozřejmě ty čísla jsou vyšší třeba například v UK a u nás to bude nižší. Momentálně tvrdíme, že to je někde mezi 6-7%. To je docela hodně, že jo? Já si myslím, že už to není málo, aby se to ignorovalo. Už je čas připravit, že když už někdo startuje nějaký business, tak 100% by měl počas mobilní reklamy. Ano, to zahrnuje i iPady, že jo? Ale přesně tak, v tomhle. Tak to budou hodně dělat i iPady. Nemyslím si. Je těch mobilů. A je tam těch lidí, ten iPad a iPhone rozdíl, že to stejný operační systém, no jiný browser. Vidíme. No jiný browser, tak to vidíte. My tam máme, vidíme přímo, jestli to byl iPad nebo jo, jestli to byl nějaký Android iPhone. Takže mobil už je celkem velký. A tady jsou nějaký, jenom na ukázku jsem dal nějaké formáty, které se momentálně používají v mobilu. Ať už je to třeba rozšíření o telefonní číslo, kdy někdo může po kliknutí hned volat z toho inzerátu, nebo je to rozšíření o lokalitu, případně právě ten formát, který je zajímavý pro všechny, kteří vytvářejí mobilní aplikace, kdy se dá hned po tom kliknutí z toho, se hned je člověk přesměrován do toho App Store, no, do toho App Store nebo Google Play a může rovnou aplikaci stahovat nebo kupovat. A to je HTML tag, nebo to děláte automaticky? No, když bych chtěl na mobilní stránce, aby to bylo klikem, bylo to telefonní číslo, tak si to uděláte sami, anebo tam musím dát? Ne, to děláme sami. To děláte sami. My máme přímo taky jako rozšíření, který se jmenuje rozšíření pro mobilní telefonu. A pak plus máme něco, co se tím se spíš testuje v Americe a myslím, že i v UK,
jsou nějaké slevové nabídky, když budete hledat nějaký třeba restaurace v okolí, tak vám to pak ukáže jednotlivý inzerenty, plus tam například budou mít nějakou nabídku, která teď třeba platí, tak vy tam můžete jít s tímhle kuponem a říct, že teda uplatníte 10% slevu. Pro ty inzerenty je to vhodné v tom, že oni pak si dokážou změřit ten efekt té mobilní reklamy, že vidí, že ten člověk přišel z internetu, protože má tenhle kupon a dokážou změřit ten... Tam není QR kód nebo něco, že přece nebudou vypisovat tyhle šílené čísla? Oni tam přijdou, že tam ukážou rovnou ten mobil a samozřejmě do budoucna se plánuje něco jako integrace s Google Wallet nebo takovýhle věc. Myslím, ale teď jako oni to teda v tom obchodě nějak neverifikují, protože tam je napsaný ten kód a to je, já nevím, 15... Jim to je celkem jedno. Jim to je jasný. Jim jde jenom o to, aby tam toho uživatele do toho obchodu přidávali. Tak co se týče reklamy ve vyhledávání, tak jak už jsem říkal, tak díky reklamní síti AdMob máme i například reklamu v aplikacích. Možná neprozradím moc, když řeknu, že AdMob se bude víceméně integrovat s AdWords jako takovým, že není už teď v současnosti není nutné vytvářet kampaně naším jiným reklamním systému, který se právě jmenuje AdMob. Ale můžete ty mobilní reklamy vytvářet přímo v AdWords a můžete cílit konkrétní aplikace, můžete cílit konkrétní weby nebo celkově všechny aplikace a weby, které mají mobilní stránky. No, tady mám takovou starší case study, našel jsem něco takového zajímavějšího, kdy právě Volkswagen udělal aplikaci na iPhone, využil jednu aplikaci, která byla celkem oblíbená, byla placená a oni udělali takovou verzi zdarma s automobilkou. No, automobilka Volkswagen s těmi vývojáři. Dali tam jenom asi jedno auto, mám takový pocit, a jednu trať. A ty uživatelé nebo ty hráči, co si stáhli, nebo celkově došlo k více než 4 milionům stažením té aplikace, a Volkswagen v tom období zaznamenal 80% nárůst těch testovacích jízd. Takže i biznesově takováhle nějaká hra pro ně může mít smysl. Což je zase možná často může být nějaký návod pro nějakého šikovného vývojáře právě zkusit se spojit s nějakou firmou, která vám může dobře zaznamenat. Co to je jenom na těch 4,5 milionů, nebo 4,3. Čili to je z toho AdMobu a nikde jinde na to nekoukali na desktopu. A ne, to je všechno jako, že to na tom mobilu se zahrává. To je dobrý. A to už je starší číslo, to už je to. Co se týče těch mobilních reklam, tak ta je vždycky o tom, aby ten uživatel provedl nějakou akci, protože třeba tady mám takový příklad, když měl kampaň O2, měli dole nějakých takových aplikacích reklamu, takovou malou bannerovou, kdy nabízeli především internet do mobilu. Uživatel potom kliknutí byl veden na mobilní stránku O2, která byla optimalizovaná pro mobily, mohl hned kliknout, že chce kontaktovat toho výrobce, kontaktovat O2, prodejce, a rovnou vlastně mohl volat. Takhle třeba může vypadat kampaň, ideální mobilní kampaň, kdybyste něco připravovali. Je důležité na tom mobilu toho uživatele nějakým způsobem zaháčkovat, nějak ho vést k nějaký akci. A přišla tam ta mobilní reklama a touto velice efektivní. Tak a já bych ukázal aspoň, jak takový AdWords vlastně vypadá pro těch, co ho neznají. Tak co je důležitý, tak máte nějaký svůj AdWords účet, kde máte samozřejmě nějaký login, máte nějaké heslo, máte tam nastavené nějaké údaje o tom, jak bude platit, co? To nemusíte nastavovat na začátku, můžete si klidně zaregistrovat svůj AdWords účet a zatím tam nedávat žádné údaje o své třeba kreditní karty nebo posílat nějaké peníze. Potom je další úroveň, kdy vy nastavujete jednotlivé kampaně. Na té úrovni kampaní nastavíte, jaký chcete mít třeba denní rozpočet, jakou chcete cílit zemi, jaké jazyky, případně, jak jsme se bavili o těch reklamách, tak abyste to uživatel nezahletili, tak třeba kolikrát maximálně se mu má v reklamní síti Google ta reklama zobrazit, aby se mu nezobrazoval pořád ta vaše reklama a neobtěžovali jste ho.
A pod touhle kampaní, když nastavíte teda tu lokalitu a jazyk, kde chcete cílit, tak poté nastavujete takzvané reklamní skupiny, kde již dáváte ty konkrétní klíčové slova, na které chcete inzerovat, na které se chcete zobrazovat. A do těch reklamních sestav, pokud máte do těch jednotlivých reklamních sestav, pak dáváte i relevantní inzeráty. To znamená, když uživatel dá například pracovní portál, tak by ideálně v té reklamě měl být pracovní portál. Vy byste se měli snažit v těch reklamách být tak relevantní, jak jen nejvíc to jde. Ideálně to, co uživatel hledá, tak to byste měli mít v inzerátu a úplně nejideálněji pak i na té stránce, kam to uživatele vedete. Já teď dám takový příklad, jak můžou vypadat právě ty jednotlivé kampaně. Například je nějaká obecná kampaň a pod ní je reklamní sestava spíš zájezdy, kdy tam můžete mít nadefinovaný třeba klíčový slovo jako zájezdy, levné zájezdy a zájezdy online. A pod tím máte nějakou relevantní reklamu. Já jsem dal teda funkčně, protože jsem nějak doma nestihl upravit. Není to spíš jenom moje chyba, než by to takhle mělo vypadat. V tom jazyku by samozřejmě ta reklama měla být česká, protože tam dávám česká klíčová slova. Ale důležité je, že mám tam klíčová slova o zájezdech a mám tam něco, nevím tomu, že dovolená nebo aspoň něco takového. Musíte se snažit být nějaký zpřevedovaný. Stejně tak v té druhé reklamní sestavě tam mám spíš jako letenky a nějakou destinaci konkrétní, tak v tom inzerátu by se mělo objevit zase tento téma, o kterém mluvím, s tou destinací ideálně. A abych vám teda ukázal rozhraní AdWords, tak tam je to jedna z našich kampaní, je to inzerování na naše brandová slova a chceme, aby se ty uživatelé zaregistrovali do AdWords. A tady sledujeme, úplně vlevo, když vezmu ten první čtvereček, který je, tak to jsou nějaké ty kampaně, které tam máme vytvořené a pod tím, o tu úroveň šouknutého, jsou právě ty jednotlivé reklamní sestavy. Jak jsem o tom mluvil. A když jsem klikl na tu jednu reklamní sestavu, tak vnímám už jednotlivé klíčové slova, které jsou na které jsem se chtěl zobrazovat. Mám tam statistiky, jako například, kolik jsem měl kliků na to klíčové slovo, kolikrát jsem se zobrazil, to jsou ty imprese. Pak je tam nějaká proklikovost, to jsou procenta, to znamená, kolik procent lidí, když vidělo tu reklamu, na mě pak kliklo. Mám tam nějakou průměrnou cenu za klik, 0,04 dolarů v tom případě, v prvním případě u toho AdWords. Mám tam celkový náklady, kolik mě to teda stálo. A s tím, že tam mám pak o pár sloupečků dál hned i kolik jsem z toho měl konverzí, kolik mě ta jedna konverze stála. A případně konverzní poměr jako takový. To znamená, kolik lidí z těch, kteří si na tu reklamu kliklo, tak kolik si pak nakonec ten AdWords účet zaregistroval. No, takže tady hned vidíte, kolik vás vlastně jedna ta konverze stojí. A vy se pak velice snadno můžete dopočítat nějaké vaše návratnosti té investice, protože víte, že jeden registrovaný uživatel vám zhruba přinese takovou a takovou částku a hned víte, jestli ten stav reklama je pro vás efektivní. Můžete koukat na jednotlivé klíčové slova, můžete například vypínat, zapínat klíčové slova, pokud vidíte, že některé slovo nefunguje, tak je zbytečně inzerovat, nebo naopak snížíte cenu za klik, který jste za něj ochotný dávat, tím pádem taky se snížíte nějakou cenu za klik. A neustále vlastně takhle na tom účtu pracujete. Nevím, jestli se k tomu ještě tady nedostanete, ale já jsem se tady to, takhle jsem se do toho registroval a měl jsem tam šíleně velkou právě tu cenu za klik a mě to bylo to pro nějakému ohodnocení té reklamy. Na té stránce jsem měl přesně ty klíčové slova, které jsou tady ty keyword a nedostal jsem se vejš než pořád na to 3 z 10, tak jsem chtěl vědět, jestli bych to třeba tu reklamu pustil. A pak třeba lidi by na to klikali, jestli by se pak zvedlo tady to ohodnocení, já nevím, jak se to přesně jmenuje, to nějak, co bylo to 3, 10, 10 to odvedne. To bylo kvalitické. Jo, to kvalitické, jo, myslím, že to bylo.
tak jestli to mám takhle pustit, anebo jestli mám ještě nějak to se snažit štelovat. Aby no to funguje tak, že Google ví zhruba na který klíčový slova by měla být jak velká proklikovost. To skóre kvality hodně silně koreluje s tím, jak velká je proklikovost na to daný klíčový slovo. A pokud Google třeba to slovo nezná, pokud na to moc lidí neinzeruje, tak on si může říct, že si myslí, že když tam teď máte takhle vysoký, takhle vysokou míru proklikovosti, tak tolik lidí na to klikalo, tak si řekne, že to je možná nízký. Ale on se časem naučí, že to třeba nízký vůbec není a to skóre kvality vám zvýší. To může být jeden případ. Když já na to nenaučil právě za to jako moje peníze, za ten takový prokliky. A co to jsou drahý prokliky? No, že to, mě to tam mělo nějakých třeba 50 korun nebo 30 korun za ten klik. No. A nastavili jste tam asi automatickou cenu za klik, předpokládám. Já jsem to nějak bral, podle toho jsem zkoušel, co to, kolik je nějaký není, co to tam jako šlo dát, aby se to nějak dobralo, nějak takhle jsem to dalo. A to bylo nějaký vysoce konkurenční slovo? Bylo to pixel art nebo graphics a takovýhle slova, no. A v Čechách? Ne, v angličtině. No, tak to je možný, že první, co je nejdůležitější, je, aby to klíčový slovo, který máte, bylo jak inzerátu, tak ideálně no, to bylo právě. A co se může stát, je, pokud, za prvý, buď to ten Google neví, že to, jaký CTR by mělo mít to klíčový slovo, a nebo naopak, když to já zkusíte, tak pořád máte nízký CTR. Ale tím, že se třeba zobrazujete v tom pravém sloupci a tam obecně je třeba nízká proklikovost. Když na chvíli byste třeba zvyšil tu cenu za proklik, tak je možné, že se dostává na tyto pozice, kde Google uvidí, že na tu vaši reklamu se fakt hodně kliká, když se dostává na tyto pozice a v tu chvíli on jakoby to skoro kvality snižuje. Ale tohle je jakoby případ od případu a na to bych se musel fakt konkrétně podívat, jak to vypadalo. Jo, jo. Ale často může pomoct jako zvýšení ceny za proklik ještě víc, aby Google prostě poznal, že když se dostane na ty lepší pozice, je se na to fakt kliká, že to není jenom tím, že jste na nízkých pozicích. Ještě na tuhle střeka je máte třeba ta stránka PageRank, protože on má docela nízký PageRank zatím. A to by nemělo mít vliv, to má vliv třeba to, jak rychle se ta stránka načítá a tak podobně. Ale je tam jako těch signálů hodně, nemůžeme prozradit všechny, ale třeba ta rychlost načítání je jeden z důležitých signálů. Jo. Ale jinak nejvíc to poraduje s tou mírou proklikovosti. To znamená, že byste možná měl dost pravděpodobně o hodně nižší míru proklikovosti než ty konkurenti, který tam byly. A pokud tam žádný konkurenti nebyly, tak jenom, že Google jenom neměl proto skvělčivý slovo dost historických údajů v databázi a tak úplně přesně nevěděl. A pravděpodobně to si říkal, že by to mělo být tak, ale jo. A to je více mě dělá všechno. Spíš bych chtěl, abyste se mě ptali, cokoliv vás zajímá, na čem bych měl třeba mluvit víc, nebo jestli máte nějaké konkrétní dotazy. Mě by zajímalo třeba tím klíčovým slovem, kdybyste to ještě vrátil. Jsou tam nějaký kluska, co to znamená? U těch klíčových slov, já jsem chtěl jít do detailů, ale vy tam můžete používat například různé schody těch klíčových slov. Mm-hmm. Například, když chcete se zobrazovat, když dám termín AdWords a když bych ho dal do hranatých závorek, tak se ta reklama bude zobrazovat jenom v tu chvíli, kdy ten uživatel hledá jenom AdWords a nesmí tam být třeba AdWords nebo Google AdWords. Mm-hmm. Už tam nesmí být, tu Google. Takže to by se zobrazovalo jenom tu reklamu, že tam bude to AdWords. Když bych to dal do uvozovek, tak vlevo nebo vpravo od toho slova můžou být klidně další termíny, ale nic nesmí být uprostřed. Třeba když by tam byl Google AdWords, tak už nesmí být něco, třeba Google něco AdWords. A když tam nebude nic, tak to je takzvaná volná schoda. A to už pak Google má trochu volnost v tom, co tam dává, může mezi ty slova dávat nějaké jiné slovo, nebo naopak může hledat nějaké podobná synonyma. Někdy se nám stávalo, když ještě nebyla ta databáze tak vychytaná, takže třeba na slovo Citroën nám zobrazoval i Škodovku, i když někdo hledá Škoda. Určitě si řekl, že to je podobný slovo, ale to už je trochu moc velký rozptyl. A
Právě ty pluska, to je takzvaná rozšířená volná škoda, která to trochu fixuje, která říká, že nemáš takovou volnost, drž se u toho slova, jakoby zkrátím mu tu volnost tím hledáním nových silnin. Takže to plusko jakoby ho trochu omezí, ale pořád mu dává dostatečnou volnost. A když to používáte z důvodu, tak je to asi nejlepší používat. To bych neřekl, my to máme díky tomu, že nám některé úřady trochu omezily to, kolik můžeme mít slov a jak můžeme inzerovat. Že my máme přímo nějaké pravidla, jak můžeme právě na Google inzerovat. Mm-hmm. Takže to je tím spíš. Ale jinak obecně je nejlepší mít těch schod tam třeba i víc. Třeba to jedno klíčové slovo, použít všechny tři schody, protože pro vás to slovo se bude chovat jinak, když hledá člověk jenom to konkrétní slovo, a jinak se bude chovat, když tam bude dávat ještě k tomu, třeba když se vezmu třeba pračka, tak jinak se bude chovat uživatel, který hledá vyloženě pračka, jinak se bude chovat uživatel, který hledá bílá pračka, jinak bude se konvertovat nebo se chovat uživatel, který hledá třeba pračka samozřejmě. Jsou všechno jakoby úplně rozdílný. Nejhorší je pračka peněz. Tak. Takže to jsou schody a 100%, když byste chtěli pak se do toho nějakým způsobem opřít, tak doporučuje využívat. Děkuji. Já bych se ještě zeptal na ten sociální analytics. Jsou to analytics data třeba i z Twitteru? Protože pro mě jako pro klienta je nejdůležitější zjistit, kdo právě ten influencer a nějakého kontaktovat. Jestli na to dá když s náma začne Twitter, případně Facebook nějakým způsobem spolupracovat, tam ty data budou. Zatím jsou tam spíš jenom ty data, které budete mít sezbírané ze své stránky, kdy se dá dát nějaký speciální kód do těch tlačítek, respektive nad něj a pod něj, snad na nějaký skript, který sleduje to dění, ale je to zase dění jenom na těch vašich stránkách, není to už v té celé síti. To by s námi pak musel Twitter, respektive Facebook třeba spolupracovat, aby jsme ty data získali. Jo, ale ty data se dají získat, protože Twitter má API a existuje spoustu studií, na kterých tyhle ty data jsou. Mně jde o jakoby nalezení konkrétního člověka, který měl největší vliv na šíření toho odkazu nebo článku. Já to tak z hlavy nevím, ale viděl jsem několikero sajtem, kde tohle to řešili. No vlastně, když to je Honza Řežáv, tak ten víceméně řeší takovýhle podobné věci právě v jejich součlověku. Bohužel nebude. Aha, nebude. Tak. Mysleli jsme, že bude, ale nebude. Já bych se chtěl zeptat, může se stát, že když mám nějaký začínající web, že mě nechá nikdo cizí si krachovat, že mě bude pořád klikat na odkazy, jestli to nějak třeba... Nemůže, protože my už máme technologii celkem sofistikovanou, kdy to zjistí, že někdo stejný, takže ty kliky bude ignorovat a vy za ně platit něco nebudete. A jemu se přestane ta reklama zobrazovat. Třeba když to nějaký veřejně přístupný počítač? To by musel obíhat pořád někde, aby se musel nějak umět. Máme těch signálů, které tam jsou víc. A... To musí být ale s IP adresy, protože když si vypne kupíst, tak to nezjistíte, kdo to je, že jo? No, máme těch signálů hodně. Kdybyste třeba pronajmul bot na to, ale... No, když pustím jako incognito browser, tak jedině IP adresa, že jo? V nějakém čase, kdy se to... Jako v nějakém čase. A je to zase na nějakém vzorku, kdy on uvidí, že najednou je tam podezřelá aktivita v době, kdy jí nečekal. Takže tam těch signálů je hodně, on zase jako někdy to třeba neplatíte za klik, který byl regulární možná, ale ten systém se snaží v první řadě chránit to inzerenta. Takže jsem chtěl zeptat, kde je reklamy na YouTube, na Ninja Unboxing, tak tam je úplně speciální reklama, jak jste třeba otevřený takovýmhle experimentu, kdy se to třeba udělá přes celý a bude skočit z okna, tak to by... Tomu jsme otevřený, ale obnáženo velkou investici od toho inzerenta, že ten oni neplatí vyloženě za ten kanál, který si může takhle upravit, rozbít, jak chce, třeba dělat tady třeba outu v nedávné době, ale musí nám garantovat nějaké peníze, které utratí právě na YouTube na propagaci toho kanálu. Určitě my nechceme, aby se stalo, že za prvý mají s tím nějakou práci naši technici a na druhou stranu nechceme, aby si někdo udělal nějaký kanál a pak tam neměl žádnou návštěvnost. Takže my tak jakoby nutíme, že když už do tohohle chtějí jít a chtějí využít naše techniky k vytvoření takového kanálu, tak zase na druhou stranu chceme, aby to opravdu podpořili silnou
nějakou marketingovou kampaní. Řešíte nějak v mobilních reklamách úkliky na tom mobilu, protože když třeba chytnete mobil blbě, tak se často ukliknou. Když jich je hodně, tak to určitě řešíme, ale často se člověk uklikne a... Musím říct, že v tom, co jsme na něj nadávali, že padá, tak tam je to výborně udělané, že se udělá, když je to malý a ten prst se tam nevejde, tak se to okýnko zvětší. Já myslím teď v mobilních aplikacích, jako... na webu. Aha, když to není na webu, tak je to otázka aplikace. Často ta aplikace, že máme nějaký blbý místky a člověk nechtěje. My často právě vidíme, někteří ty partneři v těch mobilních aplikacích se snaží, to se samozřejmě někdy i udělat na schvál, že se snaží dát tu reklamu na takové místo, kde čekají, že ten uživatel, když hraje a pak chce najednou udělat takový, že se mu to nepovede, tak chce hrát znova, tak tu reklamu dají blízko toho. A nebo nějaká aplikace, že je overlay přes reklamu, který se zobrazí jenom. No a tady se samozřejmě jako tohle řešíme, ale neřešíme to v tu chvíli, tolik, protože to nemáme tolik šanci objevit, že to je jenom úklik, pokud se to neděje nějak pravidelně. Ale my každopádně pak vidíme zase nějaký ten tým AdSense nebo AdMob, který tam to řeší, tak on vidí, že má najednou nějaký partnera, který má podezřelé vysokou pravděpodobnost. A v tu chvíli on mu dá nějaké upozornění, že hele, takhle umístěnou reklamu mít nebudeš a pokud to nezměníš, tak my ti prostě zakážeme účet, což se běžně děje. A tomu, kdo tam inzeruje na té aplikaci a nechtěje se, to pěkně tak zkoušuje asi. Se to určitě určitě nemám šanci zjistit. No, a tak to funguje třeba i na stolních počítačích, no. Že často máte banerovou reklamu a uklikne se. Často to bývalo třeba u nějakých flashových her, kde někdo tomu myší to middle všude okolo a najednou klikne na banner. Bylo teď na to Angry Birds v Chromu, tak celá levá lišta byla reklama a jak to člověk natahoval myší, tak se tam stupně dostávala. 10x a tak tam prostě klikne. Na iPadu to často je udělané tak, že hra a v půlce té hry se musí zaplatit za upgrade. A to je mířený hlavně na děti, protože ty na to klikají bez rozmyslu. Je to samý stát. A zase na druhou stranu ten internet pak třeba vidí právě Google Analytics, přesně jaká návštěvnost mu na ten web chodila, vidí, kolik lidí třeba odešlo z toho webu okamžitě, kolik lidí tam něco udělalo. A když vidí, že nějaká, že ta reklama je neefektivní, že ty lidi tam chodí, ale hned odchází, tak on si může říct, že v této aplikaci inzerovat nebo na tomhle webu inzerovat nebo. Takže on zase má jakoby tu transparentnost, takže se to na tom může jakoby, on si pak generuje report a vidí, že najednou tam má spoustu kliků z nějaké aplikace, kterou nechce, nebo prostě generuje špatnou návštěvnost, tak on ji zakáže a to. Je to něco v AdWords docela dobře. A vy i třeba whitelistovat aplikace? Whitelistovat aplikace? Jako, že bych řekl, že chci jenom mít reklamu zobrazenou v aplikaci P&P. Jde. Já si přímo jakoby zvolit umístění, že chcete tu konkrétní aplikaci. Já jsem se chtěl zeptat, co všechno vlastně o mě Google, jakožto o uživateli vyhledávače Chromu, Gmailu sbírá. Jak ty informace o tom marketuje, bylo vlastně třeba, protože vím, že jste teď změnili smluvní podmínky, ale bylo to dost dlouhý, takže já jsem si to jenom pročítal. A jsou kratší než předtím, a je méně. Na tohle úplně přesně odpověď nemám, já mám takový pocit, že to na tom našem blogu možná bude popsaný, když jsme teď vydávali tiskovou zprávu, nejsem, my se pojedná Google Pop Česká republika, takže tam to téma ochrany soukromí bude rozvedeno. Ale není to tak, že sbíráme fakt odevšet informace a všechno používáme, tak to vůbec není. A už vůbec ne, že bychom vzali jenom toho konkrétního uživatele a třeba na něj reklamu. My vždycky ty data zagregujeme se nějak jako za ten celek a ty pak škatulkujeme do nějakých skupin. Takže třeba, ačkoliv se nám zobrazí třeba nějaký zájem, tak třeba ho vůbec nemáte, protože jste byl zařazen do nějaké škatulky, kterou si Google myslel, že jste, ale nejste. Rozumím, ale jako já se na to teď spíš dívám z pohledu teda někoho, kdo by si tu reklamu pak chtěl nakoupit. Mě by zajímalo, co vy pro těch lidech sbíráte, jestli jakoby, jsou to věci jenom jakoby, z vyhledávače nebo i z toho Chromu, nebo vy jste říkal, že to pár v kupí, ale přece se to nějak potom asociuje třeba s tím Gmailem, s tím účtem. To se vždycky, když je to agregovaný, že to není. Jako odpověď je taky ta, teď jako mluvím za Google, jo. Že je tam profil a v tom profilu se dá nastavit, v které aplikaci se má co sbírat. A dá se prostě některé ty aplikace vypnout a dá se všechno tohleto modifikovat. A samozřejmě dá se vypnout všechno.
A vy se vidíte, jako čím víc se toho vypne, tak tím hůř ty systémy fungujou, protože díky tomu, že tam je ta předchozí informace, tak se lepší modifikují searche a lepší se dělá reklama, lepší prostě ve všech těch aplikacích nějaká ta historie nebo kontext a takové věci se používají k tomu, aby ta aplikace sama dávala lepší výsledky. Každopádně právě existuje ten, právě o čem jste tady mluvil, o jako takový dashboard, kde máte všechny služby a můžete se tam jako podívat, co tam, co je vlastně s tím vaším účtem asociovaný. Ale co se týče marketingu, tak jsou to spíš ty cílení, co jsem říkal, že to je třeba to cílení na, nebo když vezmu jenom to cílení, co se týče uživatele, tak jsou to ty zájmy, je to demografie, je to ten remarketing, když navštívíte nějakou stránku, která má ten remarketingový kód, takže vás znovu může internet oslovovat. A z toho cílení na uživatele, to je prozatím asi všechno. Bych se všichni zeptat trošku mimo téma reklam. Jaká je procentuální šance, že se třeba jednou dočkám za 20 let se schválí nějaký zákon a že se najde jako uživatel třeba nelegálního softwaru, mi vědou seznam věcí, které jsem postavil a tak dále a budou to po mně vymáhat a už tohle je třeba součástí business plánu dnešních nějakých softwarových firm. Jaká je šance, že se to stane? Tohle fakt nedokážu říct a už... Že mě přijde, že kdybych si vymýšlel software, tak už tohle dám do business plánu, že ty lidi, kterým to stáhnu nelegálně, budou zkásu. Ale už no, jsem první, který to napadlo. To jo, ale v podstatě ten browser jako je napsaný tak, že nemůže koukat na disk. Jako já netvrdím, že se nedá udělat software jako nějaký pirátský, který by to nemohl zjistit, ale jako v zásadě ty browsery odizolovávají to prostředí toho operačního systému od toho, co zobrazují na těch stránkách. Takže bych řekl, že by to bylo technicky těžký. Jo, dovedl by to dělat třeba antivirus software, který vidí, který soubor nebo který program, který okamžik spustíte a jaký další to má konsekvence a hlásí to tomu antivirovému providerovi, ty by to uměli udělat, ale Google s tím browserem by s tím měl veliký potíže, jako z principu, z kterého je ten browser vyvinutý. Já si myslím, že není otázka, jak je otázka, ale že ty informace pak jsou, ale se třeba umí. Nespořit se Google, jenom váš osobní názor. Podle mě by se tohle taky dalo špatně dokázat, že by to třeba možná jako, kdyby třeba nějaký spyware vám třeba nahrál na ten disk, ale pak by to bylo by to podle mě těžký říct, že to je jako na 100%. Jo, díky to, jak se tady to bylo. To nejčím nejlepší. Tak, poslední dotaz, jestli ještě je. Mě by zajímalo v těch mobilních aplikací, když je ta reklama, tak jestli se dá třeba cílit na třeba dám příklad, že by to byla nějaká, která bude vyhledávat někde nějakou cestu a že bych to cílil geolokačně na ty pozice, co jsou třeba okolo toho cíle cesty, jestli nějaká taková možnost nějakým způsobem to propojit s tím. Tam je jakože, kdybych jakoby já prodával tu Googleovou reklamu ještě jakoby třeba v té aplikaci mojí, a chtěl bych, nebo tam bude možná lepší si tu dělat tu reklamu svojí vlastní, než nebo jestli Google na to kouká. Když je tam třeba ty majitelé mobilních aplikací, tam mají třeba ten AdMob, to je jedno z těch cest, jak to monetizovat. A vlastně ty inzerenti potom mají možnost si tam zvolit to cílení podle lokality. Teď momentálně to třeba cílí na celou Českou republiku, ale tím, jak se ten mobil bude víc rozvíjet, tak ty uživatelé pak budou cílen ty konkrétní lokality. Protože to pro ně bude dávat daleko větší smysl a Google bude těmhle reklamám dávat přednost, protože pravděpodobně budou relevantnější pro toho uživatele. Takže ve výsledku jakoby, to je něco, jak ten systém sám se o to postará, aby ukazoval tu reklamu těm uživatelům, když jsou v nějaké lokalitě, tak aby jim ukazoval právě tu reklamu v té lokalitě. Ale jako technicky to není žádný problém. A i teď se to často používá, že třeba některý operátor třeba používá tu mobilní reklamu, že už ji mění podle toho, kde ten uživatel se zhruba pohybuje a říká mu, že má v okolí nějakou pobočku. Tohle třeba je možný i přes nějakou naši funkci tam vkládat třeba tu lokalitu i dynamicky. Takže když má třeba Google Places zaregistrovaný a má naše své pobočky, tak my dokážeme vkládat ty jednotlivé pobočky do toho inzerátoru.
Existují v Americe reklamy na mobilní telefony, že když se jde okolo obchodu, tak ten telefon sám jako se vzbudí a musí tam být teda ta aplikace nahraná. Jo? Není to tak, že by to bylo úplně telefonu. A upozorňuje to, co tam si je za slevy a jako je toho spousty těch, těch pokusů, které se dělají v tomhle směru. Tak, skvěle, já bych moc poděkoval, bylo to velmi poučný, vynikající, já myslím, že pro všechny to bylo dobrý výklad, jak tedy startup začít reklamovat, ať už na Google nebo na internetu vůbec, protože řada těchto věcí si dovolím říct, se může stáhnout i k některým jiným inzerentům, ale Google má určitě jeden, jestli ne vůbec největší, tak jeden z největších jaksi podílů na reklamě na internetu, teď nevím, jak ty čísla přesně vypadají. Takže myslím si, že to je skvělý a já bych vás chtěl upozornit na pár věcí, ještě než skončíme úplně, a to sice, že příště, prosím vás, se sejdeme v Hubu, nebude to tady, to je 28. Ode dneška za týden a bohužel teda, jak už jste slyšeli, nebude Honza Řežák, který musel odejet do Londýna, ale místo něho bude Olda Neuberger a bude to zajímavá přednáška, protože Olda Neuberger je zakladatel firmy Líbím se ti a firma Líbím se ti obrovským způsobem vyrostla. Když bychom to měřili počtem zaměstnanců, tak vyrostla od toho jednoho zakladatele až do 30 lidí a to byl ten jaksi bod toho maximálního, té maximální špičky. A pak s příchodem Facebooku se stalo to, že ten počet zase měřeno počtem zaměstnanců začal klesat a zastavil se někde na těsně nad 10. Takže Olda bude příští týden demonstrovat, jak mít dobrý nápad, jak ho skvěle rozvinout, jak potom propást moment, kdy tu firmu měl prodat a jak ta firma díky vstupu velkého amerického konkurenta začala zase klesat. Myslím si, že to budeme zase streamovat do lokalit po celé České republice, takže rád bych vás pozval, v Americe se vždycky říká refreshment will be served, takže na konci si můžete něco zakousnout, tak řekněte kamarádům a přijďte v hojném počtu. Takže to je bod číslo 1. Bod číslo 2, který bych chtěl udělat, je, že přes příště budeme mít první, myslím, že to je přes příště, musím se podívat ještě, když tak napíšu e-mail, budeme mít první demo day a už se by teda na internetu zaregistrovali první týmy, což je teda skvělý, nevím, jestli tady jsou ti, kteří už se zaregistrovali, ale těm nadšeně plácám a vyzývám všechny ostatní, jsou tady členové týmu, kteří se umístili v předchozích vězích, tak všechny ostatní vyzývám, přihlašte se, bude to takový ten první test, první křest ohněm a zjistíte si, jestli nápad, který máte na aplikaci, nějak rezonuje tady s diváky v publiku a jistě ti, kteří už tím prošli, mi dají za pravdu, že dotazy, které se ozvou z publika, mnohdy poukáží na některé slabiny nebo nasměrují vás tak, že tu vaši aplikaci upravíte a když nic jiného, tak si vyzkoušíte, jak to celé funguje před tím, než bude ta finální prezentace, která bude před porotou, která bude udělovat ceny, což budou zase stipendia na jak se to řekne, prázdniny. Na prázdniny, kdy budete moct na těch svých projektech pracovat a uvést je v činnost a dostat je na internet, protože většina těch aplikací tady je dnes o internetu a použít tam přesně to, o čem jsme dneska mluvili, tak aby vám ty aplikace vydělávaly. Není to nic jaksi ostudného vydělávat, i když v Čechách je ta historie taková, že všichni, kteří jsou podnikatelé, jsou zloději, tak ten internet, jak tady bylo dneska dokumentováno, je velmi demokratický v tom, že tam těžko někoho můžete skorumpovat, aby vám downloadoval 5 milionkrát aplikaci, ani se to nedá vylobovat a žádné státní peníze taky nepomůžou. Takže z tohohle toho pohledu je to taková čistá hra, tak si toho můžeme
vážit. Tak já jsem dělal třeba nějaký skript, který... No, tak jasně, že se dá všude leccos, jako leccos se dá udělat, ale skript ty peníze nakonec stejně nepřinese, že jo? Tak já nevím, třeba byste nic nemyslel. No, jestli znáte takový skript, který si mohl neskyt a rozhodl by bankovní konto, tak to si dá člověk, jo. Bych si nepustil. Příště nám nebude. No, přijďte, určitě vyhrajete, to vás zaručuju. No. Tak jestli jsou nějaké dotazy tady k tomu, tak se prosím vás ptejte. Prosím. Nám přišel vlastně ty registrační maily, když jsme přihlásili projekt. Jo, že, no, já používám Google Forms a mám za to, že by to chodit mělo, že jo, když se v Google Forms tak, ale když mi pošlete e-mail, tak já se tam podívám, už mi někdo e-mail posílal, jo, a tam jsem vám zahlásil, že tam jste. Takže takhle to stačí a čtvrtýho máme přes 10 minut. Přesně tak, jako velmi rád vás uvítám. Skvěle. Je to tak, že v těch podmínkách je to uvedeno na webu, jako přijímáme týmy, v kterých je alespoň jeden student. No, protože jak si ta forma toho odměňování je formou stipendia, což je z důvodu toho, že to dáváme z nadace a jako je tam, to pak soukromně vám můžu vysvětlit, proč to je. A jak si, kdyby tam, jako jsou různé možnosti, nechci to tady teď takhle úplně upřesňovat, ale ty podmínky, které máme na tom webu, tak ty můžeme nějakým způsobem určitě pak ohnout, když ty případy si to jaksi vyžadují. A ty podmínky, které teď máme na webu, tak jsou stejné, jako byly na minulý běh. A v tom minulém běhu jsme investovali asi 4x tolik, než jsme původně plánovali. Což neříkám, že bude zase, ale uvádím to jako příklad. No. Že všechno závisí na tom, kolik dostaneme peněz. Jo. Tady se zeptejte kolegy z Google, kolik nám přidají do nadace a to pak bude mít příklad vliv na to, kolik dostanete na ty prázdniny. Jo. Jako já prostě musím chodit a musím schánět ty peníze z průmyslu, takže s tímhle tím je to nějak spojený. A nějaké peníze na cestě jsou, takže něco bude. Tak jo, tak děkuju a těším se na shledanou příští týden.